Tak vážení přátelé, máme tady unboxing v živém provedení a pana šéfa z muzea Legend. Teď nám ukazuje záda, ale má krásnýho wolfa na tom, podívejte se, hele. Má je parádního wolfika. Tak Honzo. S Ferem už jako úpadky, víš, takovýhle mekiny, víš? Tak Honzo, necrcej si s tím jako s první láskou. To chce jako náplast, strhnout rychle. Převez mi to. Ty nevíš, co tam bude? Tak tam je čička. Tak. Zdraž. Tak, vážení přátelé, víte, co v tom bude? Můžete hádat třikrát. Honzo, řekne mi to. Ne. Tak se nechte překvapit. Já mi to uvidí stejně v titulku, nech je to jedno. Takže jedná se o bistu Ramba od Eddieho Mangy, je to tak? Já doufám. Velkého kamaráda Honzy, je to tak? Eddieho, to je dobrý kluk. A bereš od něho úplně všechno? Ne. Skoro všechno. Třeba Mad Max se mi fakt jako... Nelíbí. Ale je to srdcář. Jo, tak je to umělé. Já úplně všechno to. Ale Honzo, můžu ti pomoct, podívej. Můžeš. Mám tady takhle kudličku. Já jsem stejně čekal, že to pak vybalíš místem. Tak jo, já ti pomůžu teda. Takže vážení přátelé, Honzovi právě dorazila tato bista. A my jsme v očekávání, jestli na nás nevyskočí nějaký... Takový ten králík, nebo co to je? Má číslo 4. Má číslo 4 a je to z limitky, neboj. No trochu. Kolik jich vyrobil? Já mám pocit, že 30, že má hlášené. 30, jo? Mm-hmm. A zase jeden, nebo víc? No jsem víc. 30. Ne. 3. 4. 4, těsně vedle, vážení přátelé. Tak jo, tak chci si to odevřít, je to tvoje? Já jsem 4, 5, 7. A... Nechceš si to odevřít. Tam, tadadá. Já, důležitý je, hele, co v tom je, ne? Jo, to je tam něco. Nějaký mrtvý slide tam je, hele, čiče. Je to. Je tam, ví. No, já ti to asi takhle dám a ty si to vyndáš, jo? No, nebo, dobrý. Tak, to musím to tady bude mít. Jo. Ty máš certifikát, ukaž to tam na kameru. Já ještě od Edina mám, já jsem po něm chtěl, aby mi k tomu přidal svoji fotku s tou bistou přímo. Mm-hmm. Vždycky s tím kusem má. Rozumím. A on u toho prvního kusu na to zapomněl. Fakt jo. Takže mi to psal a u další už to bude. Tak ukáž jim to tam takhle. Ukážu. 30 tam je. 30. Teď mám přeřek. OK. Jinak 4 to je, protože jsem narozený 4. Mohl jsi vybrat. Musíš si vybrat. No právě to chci říct, že chtěl jsem samozřejmě, bral bych jinak tu jedničku a ty už byly pryč. A ne, on si nenechává jedničku, on má prototyp a pak to pouští všechno. On si nechává prototyp asi. Jo. Rozumím. Ale mám pocit, že od 3 dál mi řekl, že to má. Jo. Teď už ne, že jo, samozřejmě. No jasný. A já jsem mu řekl 4. No v každém případě, vážení přátelé, uvidíte premiéru, protože tahle bista je žhavou novinkou, je to tak? To je žhavá novinka, dá se říct. No, upřímně nevím, že by to ukazoval někdo jiný než Edinho. Jo, hele, tady máš asi rukavičku. A vzhledem tomu, že to je číslo 4 a přišlo nám to... Neboj. Šlo nám to, že z Brazílie, přeci jenom cesta dlouhá. Nejde to letecky, vždycky to jde lodí, takže to prostě trvá další dobu. Takže jak dlouho to šlo? 3 měsíce? Ne. 2 nebo 3 měsíce, myslím, no. Dobrýko, jak dlouho to šlo od té doby, co jsem ti dával tracking, nevíš? No, 3 měsíce, jo. Já nebo já ti to tady řízím. Okay. Takže vážení přátelé, vidíte tady v premiéře právě unboxing. On vidí Brazílii. Ne? Takže tady vidíte teď v premiéru, hele, přímo nové bisty Ramba. A je to z dílu Rambo 3. Takže Afghánistán, vážení přátelé. Jak se tam mlátí s těma rusákama.
A jezdí na koni, přesně tak. A zachraňuje plukovníka Samuela Trautmana, je to tak. Tak jo. Já jsem teď viděl nějaký video. Tady ještě náhradní video. Červená páska na hlavu. To je na výměru, víš? Černá nebo červená. Mhm. To nadzvednu. Jo, a ty si to můžeš ze spoda. To pokoukáme. Ano, ano, neboj. Dobrý. Dobrý ten žabiky. To jo. Hele, každý správný muž má mít při sobě růž, kámo. Přesně tak. A proto mě se válejí všude kolem. A hele, a můžeš to použít i jako sebeobranu, ale bak, aby nás nikdo zase nevymazal, jo. Víš, jak to je dneska. No vidíš, na to si dej pozor, víš? To je unboxing room. No, teď už to musíš točit znova. Je pravda, zabal to. Vytáhl si řezák na bublinku. Jdeme to zabalit teda ještě jednou, jo. Vytáhl si řezák na bublinku, jej, tak už jasný. Je to násilí. Nefritový Buddha, vážení přátelé, vypadá pěkně, měl by být zelenější za mě. Co ty na to, Honzo? Já mám doma originál teda. Máš ji v té 1.3, víš? To, a ten je takový zelenější. Má být takovej jako drahokam. Má být víc takovej trošičku jako diadem zelený. Ale já ho jsem u tebe viděl, takže asi no, tuším, no. Jako, co víš, máš tak, na mysli. Takový zelenkavý. Ale upřímně jsem to zase jako až tak jako do detailu neskoumal. Není důležitý, hlavně, že ho má na krku, že jo. To ne, určitě. Ale ty vlasy trošku tady potřeba. Já ho rovnou prásknu, on to sice vystřihne, jo, ale nevystřihnu. On je strašný kritik Edinha, jo, takže my jsme jako ve velkém sporu. Ale zatímco já od něj nakupuju skoro všechno, tak Marián od něj nemá nic, protože si furt myslí, že tomu něco chybí. Hele, ale podívejte se ve vlasech, jo, podívejte, co měl, hele, vši ve vlasech, hele, teď tě vyndávám, jako. No, ty vši. Ne, tak, hele, je to důležité, že to přišlo v pořádku. Ale podívejte se, já mám na to názor takový, že je to srdce. A začal dělat, hnedka tady něco pochválím, protože začal dělat lepší podstavec, tedy. Je takový víc pasivnější, viď? Tohleto je pevnější a dřív to dělal v lesku. No, bylo na tom všechno vidět. A je to lepší dekon ten stem. Je to takový reprezentativnější, viď? Je to. Určitě. Tak posouvá se, no. To víš co? No, takový určitě. Lidi se posouvají, když je lidi podporujou. Určitě. Já ho podpořím tím, že mu řeknu kritiku. Ale takovou střízlivou. Za to si hodně koupí, no. No ne, tak to koupíš ty. Hodně, jo. Já jenom tu kritiku. Tak jo. Ne, tak jako, hele. Pardon, já víš, tam dávám hlavu. Viděli jsme pár kousků a tady musím říct, jako, že tenhle ten je zatím z jeho asi díla, dá se říct, nejlepší. Takže Honzo, myslím, že budeš potěšen mojí takovou lehkou kritikou. No, protože se fakt jako zlepšuje pořád. Rozhodně, rozhodně. Ladí to a on ty obličeje prostě a někdy jinak tady ještě číslo vlastně z druhé strany, jakhle. No. Vidět? Ještě tam jo, jo, tady hlad. 4/30. Jako zlepšuje se to určitě, ale je to. Já ještě povím, jak jsme se tu bavili, jsem ho objednal víckrát. Já jsem moc rád za tu bistu vůbec jakože vznikla. Protože bysta v životní velikosti Ramba, já teď mám pocit, HCGčko vydalo jenom 1.2, ne? HCGčko? To je taková ta, Jo, ale to ta, to vyšla 1.2 a no. Pak vyšlo vlastně od něho roky. Jo, to bysta v 1.1, liveka. Mám tady zaberu nějaký detaily. Jo, roky ještě. Roky. Já jsem z něj udělal toho kobru teďko, nech jsem to dělal tomu. A je takový hranatý hodně. Je, no, je. A tohle je zatím podle mě nejlepší existující bysta Slého. Slé. Ale jako už se blíží k tomu, kde bych mohl říct, vypadá to dobře. Za mě. No, už se blíží. Ještě blíží počkáme se. Ještě nějaký rok. Ne, tak jako určitě počkej to vypadá jako líp než ty předchozí díla. Já bych, Honzo, víš, co bych tě poprosil, jestli by to bylo možný. Protože jsem viděl, že tady máš i jeho bistu tamhle Konana. Myslíš, že bychom je mohli dát vedle sebe? Šlo by to? No ta zrovna. Nebo to nejde, jenom aby byl vidět ten progres. Jeden z jeho úplně prvních kousků. Ano, ano, přesně tak. Tak vážení přátelé, tady jsme vám dali takhle obě díla Edinho. Tohle je jedna z jeho prvních věcí vůbec celkově, kterou udělal. A to jsem ještě se s Edinem nezdal. Kupoval jsem to přes eBay. Rozumím. Tady toho Kroma. Nebyl tam vůbec jako prezentovaný jako Arnold. To je nutno jako podotknout, že od začátku tam byl jako uvedený jako Krom. Jo. A já ho tehdy kupoval a přece jenom jako už se to posunulo. No. A samozřejmě
když mi přišel třeba, jak já jsem mu zastřihával obočí, protože ho měl fakt jako úplně brutální. Brežněvovou obočí, troši, měl to jako koberce, jo. Ale na můj vkus jako strašně moc. Ten progres tam je jako jednoznačně vidět a myslím si, že třeba tady na té bystě fakt už je vidět super práce. Určitě. Musím souhlasit, že tenhle Sly už se blíží tomu, že bych se nestyděl ho mít doma. Fakt jako no, dobrý. No, myslím, že by bylo dost smutný, kdyby jo, ale, no, ale víš jak. Jako... Vím, určitě. Je to pěkný. Takže tady máte ještě takhle komparíze, tak ještě Bokoris vám ukážu. Jo, on jako z Bokorisu, ten Arnold tam jakoby má našlápnuto, jo, v tom obličeji takhle, Honzo, když jo, se podíváš. Jo, to já vím, že jo. To tak to má našlápnuto, ale jo. Z toho profilu je to takový prostě, že se mu to rozjíždí jak planeta opic, jako jo. Ale to neříkám, jakoby... Ten vršek obličeje, ty oči nejsou prostě úplně ono, no. Jo. Ale jako celek, mně se to tehdy líbilo. Ale jako Conan dobrý, ale jako všem, Arnold neříkám, že teď se mi jako... to nelíbí, ale přece jenom... Prostě fakt v tom koníčku ten progres vidíte to i na sochách pod Sideshow. A ale já i přesto všechno jsem i za tenhle ten kousek rád. Jo. Ale ten Sly je za mě 9 z 10. Takhle vysoký tě... hodnocení si ode mě nečekal. To jsem nečekal. No. Tak jsem vidíš to, jak jsem tě překvapil. Ne, je to na životu vypadá mnohem líp, než řekněme v těch fotkách, co jsem viděl. A líbí se mi, že mu udělal i takový jemný lesk, Honzo, jestli jsi si všiml. Jo, no, oproti Conanovi, který je takový trošičku matný. Tady ještě má že jo, tu jizvu, jasně. No, tady nemáme ideální světlo. Mm-hmm. Nutno říct, že jsem vůbec nepočítal, že Marián bude tady chtít točit recenzi nějakou, jo. Ale vážení přátelé, to se musí využít. takže... To se musí využít. Když je to dovoleno. Myslím, že jsem mu fakt povedl, líbí se mi. Můžeš si prosím tě, Honzo, vzít jakoby vedle sebe, porovnání tebe a to. Dobrý, trošku vejš odej, malinko ještě. Tak, dobrý, teď jste přesně srovnaný. Dobrý je to, super. Tak vážení přátelé, a to je rozlučka s tímhle kouskem, nečekanou recenzí a rozbalovačkou tady u Honzy ve Film Museum Legend. Říkám to dobře? Ne. Legend Museum. Tam Legends Museum. Tak vidíte to, napravil to, je to v pohodě. Všichni víme, o co se jedná. Prostě muzeum. A tenhle ten kousek, který mu přišel, já mu dávám 9 z 10, i když teda vůbec nechápu, proč to dělám. Ale asi se mu fakt jako povedl. Ne, jsi z něho nadšenej? Já jsem jako z něj nadšenej. Já si jo. Myslím, že to je fakt jako nejlepší Stallone zatím, co je z těch dispozici. Z těch bys co udělal určitě. Ne, ale já tam prostě... Jsem spokojený. Sly ho tam vidíme. Skalp je moc pěkně udělaný. Je tam velký progres u očí oproti těm předchozím kouskům. Možná, kdybych měl být jako hodně kritický, tak červená já bych mu udělal trošku méně opálení ve spodní části. Ano. To jako Edin ho dělá dost často u věcí. On to paintuje, to myslím, Alvarez Sanchez, myslím. Tomu to posílá, no, nějak, a on to paintuje. Edin ho dělá ten scout, ty první prototypy, ale ten paint dělá někdo jiný. A přeci jenom, jestli to tím, že jsou to prostě Brazilci, tak jedou víc jako do směra. Je to jak žehličku, jako kdyby byl opálený. Už jsem mu párkrát psal u nějakých kusů, jestli mi to udělají trošku jako světlejší. Takže, Rozumím. To je jako snad jediná výtka, pak ty jsi správně řekl ten amulet, že by měl by asi trošičku víc jako... Tyrkys, je to tyrkys, to zelená, ne? Opálovej, víc do tyrkysu, taková tyrkysové zelená. Ano, by měl ano. Je to moc bílý, no. A to se dá airbrushem řešit, jo, kdyby něco. Ale jinak i třeba ty vlasy na dotek jsou fajn. Jo. A o tom víš, jestli jsou uměrně nebo pravý? Netušíš, neříkal ti, ty výrobě. Si myslím, že tohle to je jako pravý, ale kdo ví. Že myslíš umělina, jo? Já nevím. Ale na ten dotek, zjistím. Hele kámo, je to takový fakt jakože hodně, hodně realistický, jako jo? Taky se mi zdá. Takže jsi spokojen celkově? Já naprosto. Spokojen. Tam myslím, že budou nadšený návštěvníci. Tak to je fajn. Konečně nějaký kloudnej Rambo. Tak. No a za mě, vážení přátelé, jsem moc rád, že jsem u téhle rozbalovačky mohl být, že jsi mi to umožnil, děkuju ti.
Děkuju. Kde mám přijet zase na nějakou rozbalovač? No to je krabice, ale že rozbalovač. Dobře, takže moc děkuju, hele, že to takhle můžeme šoupnout na ten YouTube kanál a můžete se podívat na zcela novou novinku, která dorazila z daleké Brazílie od Eddieho Mangy. Říkám to dobře? Říkám to dobře. Takže zdravíme i do Brazílie. Mějte se krásně. Ahoj. Hi, Eddie.